Strana 47, cvičení 2, přečteme si zadání. Na číselné ose vyhledejte násobky zadaných čísel. Co mám hledat? Násobky desítek 20 až 100 na číselné ose od 100 do 200. Tak ale pozor, já jsem se teda násobilku 20 neučil. Učil jsem se násobilku 2. To ano. Až 10, to ano. Takže co já, kdybych, co kdybych to 10krát zmenšil? Jo? Čili jako kdyby to nebylo 20, ale děleno 10, 2 až 10. A to samé, kdybych udělal na číselné ose, nebylo to od 100 do 200, ale od 10 do 20, tak to bych našel hned násobky, násobky dvou to je 10, tak 12, tak tady 14, co ještě 16, 18 a 20. Jenže já to mám ne dvou, ale 20, takže já to 10krát zvětším, čili už to nebude mezi desítkou a dvacítkou, ale mezi stovkou a dvou stovkou a všechno desetkrát zvětším. Takže to bude 100, 120, 140, 160, 180, 200. Docela dobrý fígl. Tak, vyměním barvičku, třeba za zelenou a půjdeme na násobky i 30. Tak, já si to představím nejdřív mezi 10 a 20. Takže kdyby to bylo násobilka třech, takže to bude 12, potom 15 a 18. Jenže je to 10 krát víc, takže to nebude 12, ale 120. Nebude to 15, ale 150. Když to zvětším 10, tak stačí připsat 0, že jo? A 18 bude 180. Bezvadný. Už to začínají Tak další. 40. Tak já si to představím nejdřív mezi 10 a 20. Takže to by bylo 12, 16, 20 a my hledáme násobky desítek. Násobky 40 120 160 200. Tak už tomu začínáte rozumět? Bezva. Takže 50. Představíme si to. To by bylo jednoduché. 10, 15, 20, takže tohle bude 100, 150. Pozor, lepší. Tak, 150, 200. No, 60. Tohle uděláme poctivě všechno. 60. Tak, představte si to. Jo, to by bylo 12 a 18, takže mezi stovkou a dvou stovkou, 120, 180. Tak a já než si připravím barvičku, uh, přemýšlejte 80. Tak napovím no a je to 140 že. Jo? Uh -huh. Tak už přemýšlejte u. 80. Napovím. 160. Už nám to jde. Už nám to jde. Tak ještě 90. Takže to by mělo být tady nápověda. A bude to násobek 90, 180. A poslední, co tady máme, násobek 100. No tak to je jednoduchý. 100, 200. Výborně. Tak, pro jistotu zkontrolujeme. Tak, tohle s tím budeme muset trošku hýbat. To máme dobře. To také, to také, 50, taky, 60, 70, 80, 90, 100. Výborně. Tak jdeme na další. No ale tady to už nebudeme dělat všechno. Já si vždycky něco vymyslím. Mezi 50, 50, 60, 70, 80, 90, 100, mezi 400 a 500. Tentokrát si vyberu pouze 60. Takže mezi 40 a 50 násobilka 6 by byla 42, 40... 8, takže tady to bude 420 480. Tak, podíváme se na řešení. Výborně. Tak a další už sami. Takže násobky desítek 90, 100. Tak já si vybírám 90 mezi 800 a 900. Takže představte si to 10 krát menší a postavím to zase pomocí nuly 10 krát zvětšte. Tak, k čemu jste doš, dospěli u té 90? S 800, 10 a 900? Já jsem dospěl k těmhle těm a uh -huh, je to tak, výborně. Ještě jedno si zkusíme. Násobky desítek 60, 70, 80, 90, 100, vybírám si 70. Zkuste najít násobky 70 mezi 500, 500 a 600. Tak, kolik? 560. Tak, zkontrolujeme. Výborně. Tak, vy si můžete po druhé vybrat i jiné násobky. Je to hodně zajímavý, zajímavý úkol. Dobré si to nejdřív 10 snížit a potom zase 10 zvětšit a je to velice jednoduché.